Dobré dopoledne, dámy a pánové. Dobré dopoledne, vítejte na unikátním natáčení, unikátní bonusové epizody podcastu Hodina děje kde se zabýváme těmi nejšťavnatějšími kousky historie. Mé jméno je bratr Jan Studnička a se mnou je tady železný pán reflexu Martin Bartkovský z Děčína. Nazdar. <laughs> Děkuji. Omlouvám se, že tu není Tereza a budete si muset vystačit s renovovaným českým egyptologem. Uh, Tereza tu není, protože řekla, ty vole, čtyři dny, jo? <laughs> uh, takže říkala, že dá dva a pak pojede zpátky do Prahy. Ona je sice z mostu, ale člověka ten život v hlavním městě skazí. Uh, a ne, protože jsme nechtěli, aby páchala nějaký demonstrativní sebepoškozování tady, tak jsme ji nechali odjet. <laughs> Mě zase roztřískala zrcadlo. No, třeba. Přesně, vlácu. jak se dívat do roztříštěného zrcadla. Časopis Reflex uvádí podcast o historii sexu. Hodina děje pichu. My vám moc krát děkujeme za potlesk. Ještě vás poprosím, protože dnešním tématem, jak jste mohli pochopit z naší představovačky, budou husiti. A pro potřeby našich posluchačů, kteří tohle uslyší na www.hodinadějepichu.cz, vás poprosím, aby věděli, kolik je tady lidí. Zkuste mi říct hrnaně. Lovely. No já bych tu se tak vám rozsekám. <laughs> jako neutek bych tady z toho. No, no to... Jako, že jste skvělý, ale málo. Tak ne, ještě jednou pro železného pána z Děčína. Ne, ne, ne. Jo, no, objednal bych si úbr. A vydal <laughs> zpátky do Němec. Um, no a to je vlastně moje první otázka, Martine. Um, Jsi na straně špinavé protoprotestantské dělnicko-rolnické sekty radikální anebo jsi na straně povýšených fanatických katolíků zakovaných v Brnění? Vzhledem k mé funkci, kterou je Egyptolog tohoto podcastu, bych byl na straně šlechty, jestli bych si mohl vybrat. Vybrat si určitě můžeš. No, dobře. No takhle, co se týče husitů, prošel jsem si asi jako vy všichni, jak se tak na vás kouká, možná kromě tak dvou lidí, ještě klasickou československou osnovou 90. let, kdy husité byly deklarováni jako to nejlepší, co se nám v historii stalo. A pak vlastně zjistíte, že to je islámský stát jako s povozem a sudlicema. Takže já bych... Islámský stát, akorát ten povoz není Toyota, výjimečně tentokrát. Takže, no a jsou tam řemdihy a píšťaly místo uh, vysokokalibrových kulometů. Uh, takže bych byl na straně šlechty. No tak. No, uh, co ty, Honzo? No, uh, jsem samozřejmě na straně uh, si v podstatě dobře fungujících jak se, uh, Evropského společenství států. Uh, na straně krále Zygmunda, který dle mýho je mnohem víc synem Karla IV. Než, než, než Václav. Já jsem jako přemýšlel, že bych přišel v tričku že svý Zikmund, <laughs> ale říkal jsem si, že by to možná bylo moc tady na filmový festival. To nosí jiný režiséři. <laughs> von Zygmunt um, má v podstatě dvě velké chyby charakterové. Ta první je jeho prudkost, je, um, když on vyjednává um, během dobývání Prahy um, s, Pražany, tak potom, co mu Pražané předloží, jak si svoje požadavky, tak možná jeho nejslavnější a můj nejoblíbenější citát je nasrať Čechům do rypákou. <laughs> um, velice maďarské od ní. A on to možná nikdy neřekne, to je jenom takové jako... Jako je to v kronice. Jasně. A. ale vidějí tam ty kronikáři úplně na plech a říkají, co by ten zrzavej šmejt o nás mohl ještě... Říkají, to tam, dělej, dělej. Protože historie píšou vítězové, v tomhle případě teda komunisti, ale... Dám ti dva groši, když to tam napíšeš. Dělej, dělej. Um, no a druhá, uh, druhá jeho nebezpečná vlastnost, která se právě nehezky pojí jeho prudkostí a prchlivostí, on je podle mě jaksi fascinovaný světem svého dědečka ještě, protože on on je fanaticky posedlý jaksi rytířem a těžkou jízdou, takovým tím způsobem boje, který francouzi prosazovali ve 14. století. On je pořád ještě přesvědčený, že těžká rytířská jízda převálcuje všechno, protože Bůh je na jejich straně a tomu bouchne do ksichtu jednak u Nikopole a potom později, když uh, s jeho křížovými výpravami bratr prostě Žižka vymlátí polovinu Evropy. Jakoby, no. Ale to je věc, která jako se cyklicky opakuje v dějinách. Třeba teď, když jste sledovali někdo Evropské volby, taky jsme tam měli člověka, který je fascinovaný světem svého dědy a myslí si, že ocelový oři prostě přejedou celou tu Evropu, zatímco on je bude takhle zdravit z okna. <laughs> a, a, vlastně taky jako si to, a, a lidi to mají rádi. A lidi to mají ono, ono, majed... ono to vypadá fantasticky. Ono to má všechno, co by to mělo mít. Prostě tu ty uniformy hezký, barevný v té době. Je tam i tam pompa, prostě no. A to... vozy. A... <laughs> a hlavně vozy. vozy... Vozisti a Filip Turek mají společení. zálibu ve vozech prostě. <laughs> odpor. No odpor k Němcům. No. Nic? No, <laughs> musíme tu metaforu opustit dřív, než se dám kompletně rozpadnout. Tak. Um, no, takže um, to, o čem bude dnešní epizoda a, a dnešní vystoupení, přátelé, my se podíváme na dva, můžeme říct podle mě, milníky české kinematografie, ne? Já bych se nebál říct, že to jsou megafilmy. V 90. letech na nově by to běželo v sobotu a čtyři měsíce předtím by každou reklamu tam bylo napsáno megafilm. film. mimochodem, tenkrát ještě v těch 90. letech, to tady nesouvisí s něčím k našemu tématu, ale přijde to zajímavé, že ta hollywoodská produkce, no ty distributoři počítali s tím, že to půjde do tady těch, těch velkých jak televizních věcí a v těch televizích mimo Ameriku to bude jako velká, velká událost. Takže pro některé filmy se dělali speciální poutače jakoby upoutávky, kam jste si mohli jako doklíčovat svoje, svoje reálie, že, jo? že pro den nezávislosti, když běžel na nově, tak uh, mimozemský tak, zaparkoval nad Národním muzeem, myslím, a vyhodil ho do povětří Godzilla to samý v podstatě, jakoby, by mohlo fungovat přesně tak. No, těmi dvěma milníky se samozřejmě myslí a uh, film Jan Žiška z roku 1955, uh, uh, režírován Otakarem Bávrou a film uh, Jan Žiška, uh, neboli, jak se říká v tom filmu, Syska. <laughs> v originální distribuci Medieval. Um, od, od... Což v překladu znamená středověký. Středověký, přesně tak. Žižka de Medieval on the Races. Uh, z roku 2022. A my na základě budem, budeme hodnotit v nejrůznějších kritériích oba ty filmy a na konci si povíme, který Jan Žižka je ultimátní Žižka české kinematografie. A ty vypadá, že už máš rozhodnuto. Jako. Mně se do toho fakt nechce. To je jako vybrat si, prostě, jestli chceš, aby tě někdo střel do kolene nebo do ramene. Prostě. To by se nelíbil ani jeden ten film? No, jako asi ne. Vážně ne? Ne, ne, ne. Ale to by se líbily oba. Ty jsi úplně... Jako já jsem v životě neviděl... Jako takhle. Před dvěma rokama tady v Karlových Varech jsme pro Reflex dělali velký rozhovor s Petrem Jáklem. A já jsem se od té doby nesetkal s větším fanouškem toho filmu, než je Honza Studnička. A to ten týpek v tom měl půl miliardy, jako, takže... Jako... Ty v tom nemáš nic, ty nemám... by se prostě jenom líbí, jak Ben Kristoval prostě mlátí lidi kamenem, jako. To je přece bomba, ne? Jo, to je to opravdu... Pak to ale Benevi se to líbilo, se live svíčili life song, jako. <laughs> Dělej, co tě baví s kamenem co tě baví, jako. <laughs> Miluju tvý tělo, víc, než by se mělo. Samozřejmě, že ano. Um... Jsi zlatá jako <laughs> Ester. Jsi <laughs> rezavá jak Zygmunt. No tak, Pardon, já se omlouvám vám. No, tak uvidíme, který z těch filmů je podle Martina horší a za mě který z těch filmů je lepší. A začínáme, Martine, kategorií. <laughs> začneme, začneme Pardon, s... já se jenom zeptám, kdo jste viděl ten film z roku 1955? A a kdo... Zatleskejte mi pro mikrofon, ať víme. Je vás asi osm. 8. A kdo viděl uh, verzi z roku 22? 2022? Takže stejně. Milovníci Žižky se tady sešli dneska. A já. Dobře, no a právě proto, abychom věděli, o, uh, o čem se budeme bavit, tak si nejdřív začneme scénářem a popovídáme si o příběhu a zápletce. Pojď do toho. Takže, uh, film z roku 1955, co se jak si scénáře týče, značně trpí tím, že on je prostředním dílem trilogie, to je důležité si říct. Uh, mimochodem, to, co Vávra umí, to je jeden jediný talent, který já sdílím s Otakarem Vávrou, um, uh, to je to, že podle mě jeho nejsilnější, jsou je vždycky posledních pár sekund filmu, který mi láká na další, je, uh, že uh, on umí ty cliffhangery, protože Jan Hus, že první díl té trilogie z roku 54 končí naprosto fenomenálním záběrem, kdy uh, Jan Hus odmítá odvolat a hoří u kůlu a střihneme do betlémské kaple, kde v podstatě další kněz dokončuje ten jeho proslov a pak se kamera otočí na publikum a z podjezdu přijíždí k těm klečícím věrným následovníkům Jana Husa a už tam stojí, se se klečí Zdeněk Štěpánek, který do té doby hrál Jana Husa. On hraje Jana Husa ve filmu Jan Hus 54, ale teď hraje Jana Žižku ve filmu 55. Je to ta samá osoba. A kamera k němu najíždí z podhledu. A on je impozantní, velký, má tu košešinu prostě a z tom podhledu se narovná, postaví se, vytáhne meč a řekne, tak přísaháme. A zazní první tóny božích bojovníků a pak je cut to black. A je to vůbec to nepatří do 50. let, tohle je prostě jako filmový triček, jak si 21. století, je to úplná bomba. Jako. Já jsem ty filmy viděl jako malý a mě rodiče vysvětlovali, že to je jako stejný chlap. A já jsem to nepochopil, že to je jako herec. A já jsem myslel, že Jan Hus uteče, uteče z plamenu a řekne, tak jo, vy zmrdi, tak pojďte. A, a prostě jediný, co mu prostě hořilo, bylo to jedno oko. A on, a on vezme jako klacek, z kterého mu udělají ten palcát. A jde si to s tím Zygmundem prostě one to one přes celou Evropu takhle. To je mnohem lepší story, než co... S... Jako bylo by to skvělé. Jako... Je to jako kdyby na konci umučení Krista Mela Gibsona <laughs> ten týpek prostě... Slezl z kříže. A, a ne na nebesa, ale já ještě tady mám nějaký nevyřízený účty, prostě jako Arya by opakoval jako Pilát Ponský. <laughs> Pavel. Že by mu ten kříž jako zůstal jako v dlaní a on by ho měl v té pěstě jako myslím, Assassin's Creed. Já myslím, Chapel. že to je v South Parku anebo v, Rickovi a Mortim, kde je ten hrozně vypracovaný Ježíš, který... Má kam, kam katrs. Je to tak. Je to, tak? Je to tak? Má a kde si, to, to, vyříkat s těma lidma. <laughs> um, Redemption Ark. Když, když, jsme, když, jsme u, když, jsme... u, toho uhořelého oka, víš, že v obou těch verzích mu chybí jiný oko? Že, a, a, mimochodem mám pocit, že ve všech tradičních vyobrazeních Žižky, Žižkovi chybí jaksi pravý oko a, v Jáklové verzi jemu chybí levý. Já nikdy nevím, jest, jako který oko to je, jestli je to jako z pohledu diváka nebo z pohledu Žižky. Jestli tam není Žižkova jako... pohledu tam není nic, o tom to je, že ti chybí oko. <laughs> to je pravda, no. To je opravdu. On má tu <laughs> to Blackford, jako. Sež ho si POV. Jo, jo. doslova... <laughs> Kdyby Otakar Vávra potkal malýho Žižku, protože ono se to prej stalo to oko v nějakém jako vývojovém věku ještě, že se to stalo v na, na ano, ano, ano. Ta sečná rána, že bym prostě udělal to svoje pověstní cut to black. No. <laughs> Ale, no. no um, takže, co se příběhu týče, uh, verze od Otakara Vávry z 55. je v podstatě o tom, že Žižka dělá pořád ještě hejtmana králi Václavovi. Krále Václava hraje, k tomu se dostaneme, Nemůžeme no, jak si mixnout postupně, jaksi. Ale no, hraje ho, hraje ho pan Hegr, který ho pořád bolí hlava z toho, jaký má problémy v Česku prostě. Kolem poskakuje pešek jako šáša. A jako, vy co jste viděli ten film, jo? Já vím, že se s LSD experimentovalo v Česku až v 60. letech, ale jako pešek v té roli. To je jako minimálně microdozing prostě, protože on tam úplně extaticky jako skáček šklebí se do kamery, co jeho král trpí. Tam je totiž taková podivná, protože podle mě Šáša Žito padá do téhle éry, čili on je možná Žito. A kolem toho jsou úplně jako hororové legendy, protože některé ty jaksi legendy kolem, kolem kouzelníka a Šaška Žita jsou o tom, že ho nějaký šlechtic urazí a on ho sežere. A tak jako, čili, čili on je... Jako pešek vypadá, že by někoho sežral. Je to taková jako démonická prezenc, jakoby, no, že si dá dva papíry a potom šlechtice šlechtice no. prostě. tak? No a uh, postupně jak si uh, strácí, strácí vazbu uh, na krále, král je stále šílenější a šílenější, Žižka stále víc inklinuje k husitům a k té radikálnější verzi husitů um, až nakonec, když král umírá... Mezitím mezi do toho jen tak nonchalantně budují tu bezstřídní společnost že to je až, uh, že se o tom mluví, ale až proti všem uh, to začne jo. jakoby full on. Já myslím, že i v tom, že i v tom Žižkovi už. No je. minimálně to začíná tím, že se sejdou ty dvě grupy, co prchají před, před a, a padají tam věty jako všechno, všechno, co máme, o to se s vámi rozdělíme. Pan Vojta. Pan, Vo, pan Vojta. Už chybí jenom Berich, aby řekl, a ten umí podkovit, ten zalátá kůže. Ta peče cukroví. Tak, no a nakonec čeští šlechtici se rozhodnou, že když je Václav po smrti, jediný možný český král, což je pravda, je Zikmund, takže za ním vyšlou posly, ale Zikmund nemá čas se vrátit do Česka, protože má moc práce s napichováním Turků na kůl. <laughs> to je bohulibá činnost. Takže svěří svou moc pánovi z Wartenberka, mezi tím Žižka lstí, dostane, nebo lstí, on dostane svoji husickou armádu do Prahy tak, že přijde k bráně, sloučí, a oni ho pustí dovnitř, protože to Žižka, její hejtman a za ním pochoduje armáda. A Žižka řekne svým dětem: On oslovuje všechny svoje vojáky, děti. A ať dělají podle svého svědomí. <laughs> a oni otevřou brány. Čili jak si moc akce není v tom filmu, je tam defenestrace pražská, ne poměrně pěkně udělaná, ale hlavní to, na co se celou dobu těšíme, když začínají ty husické války full on, je závěrečná bitva filmu, a kdy Žižka ustupuje s, nebo míří s husity do sudoměře a cestuje, zastihne jednak armáda Johanitů, co křižáci, propr, a potom železní páni, což je sbor šlechticů. V tom filmu jsou to jak plzeňští, tak rožimberští. A Žižka postaví vozovou hradbu, a na druhé straně má prostě vyschlej rybník a vymlátí v obě armády. A pak v impozantním podhledu opět míříme na tábor. Já jsem si o tom natáčení té bitvy přečet neuvěřitelné věci. To si vůbec dneska nedovedete představit. Je rok 55, jo. Krátce po tom, co komunisti zavraždili Miladu Horákovou. A vytočíte prostě davový, to jsem řekl jen tak, mimochodem. E, si myslím, že by se to mělo... aby, se, aby se, na to nezapomnělo. Aby se na to náhodou e, vy davovou scénu prostě u toho originálního rybníka, který ho jako šílenec Vávra, který nikdy neměl problém sehnat lidi peníze, rekvizity a prostě všichni si před ním sedli na zadek a dali mu jako nejvíc, co se tehdy v českém filmu lidem dávalo tak vypustíte ten originální rybník, naženete tam stovky lidí, stovky koní, který v podstatě zabr... Jako zase, jo? československý film patřil té vládnoucí straně, takže nebyl problém zabavit všem sedlákům z okolí koně, který jim ještě jako... A je to, teda, je to teda tak, že oni řeknou, OK, jak to bylo v historii? Bylo to tak, že lidi v Brnění naskákali do bahna a všichni tam zemřeli. A oni říkají, no, a ptají se Vávry, a jak to budeme točit? A on, no, no, lidi v Brnění takhle. naskáčou do bahna což je fakt neuvěřitelný, protože tam jeden z těch herců, a teď nevím přesně který, jako prchá na tom koni a měli jít jenom pokraji toho rybníka, protože to špatně neodhadne, tak prostě zapadne s tím koněm do toho bahna a je to scéna jak z nekonečného příběhu. Jo, ten kůň prostě mizí v tý, a ten herec se prostě plazí. Na poslední chvíli se jako vyplazí na ten břeh. No a protože je rok 1955, tak přijde chlap a když vidí, že tomu koní kouká jenom hlava z toho bahna, tak ho zastřelí. Já se opravdu tím, že, v tom, jak si neumře víc koní, že tam se... Tam umřelo víc koní, jenom tohle je taková jako... Tam, tam i jako byli poměrně vážně zranění lidi, protože i když ty věci byly gumoví, což vidíte v těch davových scénách, jak se jim ty meče a ty sudlice, tak pan Vojta, který ho už tady uh, Honza napodoboval, tak tam prostě běží a říká, ty hajzly! A, a vezme si ten cep, který má, on má reálný cep, obalený molitanem a flákne nějakýho prostě komparzistu přes záda a rozdrtí mu snad ledvinu nebo něco takového. Ten chlap spadne s koněm jako, a je na kapačkách.